Výměna ministrů v čele rezortu financí byla mnohými považována za konec vládní krize, ale opak je pravdou. Krize už asi nebude tak vyostřená, ale skryté konflikty tu budou minimálně do podzimních sněmovních voleb. Nového ministra financí Ivana Pilného jmenoval prezident Miloš Zeman už minulý týden. Pilný se zdá být méně výraznou osobností, než je Andrej Babiš, který svými arrogantními výroky smetal ze stolu jednu kauzu za druhou, ať už šlo o Čapí hnízdo nebo nezdaněné dluhopisy. Ale je více než zřejmé, že Pilný míní v politice svého předchůdce pokračovat a na adresu Andreje Babiše nešetří slovy chvály a obdivu. Přesto, nebo právě proto, je tomuto méně nápadnému šéfovi finančního rezortu už se mu podařilo proti sobě postavit část národa. Zatímco Andrej Babiš z titulu své funkce vytáhl do boje s živnostníky a podnikateli prostřednictvím kontrolních hlášení a elektronické evidence tržeb, zavedl jejich nepřetržité sledování coby potenciálních podvodníků, nový ministr Ivan Pilný se rozhodl skoncovat s jinou skupinou, a to se zahálejícími důchodci. Podle Pilného by lidé neměli odcházet do důchodu, ale zůstat pracovat nejlépe až do smrti. Pojem důchodce by ministr nahradil pojmem senior. Podle Pilného by sice seniori nemohli ve vyšším věku vykonávat některé zodpovědné funkce, ale té méně náročné práce je tu přece dost. Jako příklad Pilný uvedl, že 70-letý člověk by už neměl řídit autobus, ale mohl by místo toho třeba sekat trávu v parku. Říká se, že podle sebe soudím tebe. A tak nový šéf ministerstva financí předpokládá, že když on zvládl vystudovat vysokou školu a stát se generálním ředitelem české pobočky Microsoftu a ředitelem Telekomu, tak to určitě zvládnou i ostatní. Návod na úspěch je možné najít v Pilného knize Máte navíc. Kromě toho, znovu zapojení důchodců do pracovního procesu by pomohlo České republice vyřešit problém s dlouhodobým nedostatkem pracovních sil. Stát by pak mohl vyplácení důchodů úplně zrušit a mladá generace, ať se učí šetřit od první výplaty. Za pozornost stojí fakt, že nový ministr financí uvedl jako věkovou hranici, od kdy už starší lidé nemohou vykonávat zodpovědné funkce, věk 70 let, a přitom jemu samému, ale i prezidentu Miloši Zemanovi bude letos 73. Neměli by tedy i oni opustit své zodpovědné funkce, ze kterých řídí více jak 10milionový stát, a přeškolit se na tu méně zodpovědnou práci, jako je třeba právě to ministrem financí zmiňované sekání trávy motorovou sekačkou nebo kosou třeba na Vysočině. Pro Aplaus TV Ilona Včalová.